What's up, lidi, zdravím tě u nového videjka. Jsem tady zase se svýma kamarádama, tak můžete se pozdravit. Ahoj. Čau. OK, dobrý, zase jdeme s Hero Builder. Doufám, že tam zase hodíme ke konci nějaký pořádný hezký vineček. Jdeme se na to pustit. Thank you, boost driver. OK, dobrý. Padáme do jaké lokace už ani? Natušem. Ruin Drills. Zase to tam vyranovat. Bukovnice. Já ti ho dám tady tu. Ale, no tak jo. Co ale? Rebutujou. 105. 105 dalších, Nice, on je hrozně low. 105. Ježíš. dalších, Hrozně low. Nok. další tam, dělej, běž. No Clay. Můžu to AR kopls? Jo. Dejve, já jsem s ním dobrý, nebo co to je? Můžu to AR, jo díky. 15 shieldy, nebo jako 50. Nice, beru si náboje. Tak si Bacha. neberu náboje, protože hajís prostě. On zdrhá. Jo díky hajís. A do broky máš něco? Málo. 10. 28. Já mám 8. Jenom. No tak nám. Protože já jsem tady to střílel. Trezor je lootlej nebo ne? Nemyslím se. Tak go to the trezor. Já teďka go toho... Kdo vzal tu coinu? Já. David. Jaj? A kde? To je... Co? Jo, tady. Co hledáme? Yellow. Tady. Trezor je zamklý furt. Jo. A auto, bacha, jo? No to je ten šáša. Tady je další tým. Skvělý. Podám to pod kontrolu. Nemám. No tam. To dáme, ne? Jo, Ale já... To je... Takhle po ránu. Hele, tady, přímo. Škoda. Jsem mohl. Tam je další. Co pod náma? 105 jeden, 105. Ten Eminem 105. 2 nok. Vykrekla. 23. Nice. Hezky. Bacha, tam byl další tým, jo, tak bacha. Další tým, bacha, další tým jde na nás už, jo? Za traktorem. Nemám nabé do sniperky. Minus. No, pohoda. Jo, U mě borec. Jo, tak vidím. Střelil po ně. A kde je? Přede mnou. Dostal. Dobrá, jsem ho nakotím. Pěkně. Tady, pohoda. Move, rotate. Tam máme už asi 11 kg, hoši, tyba. Kdyby něco tam máš, Davide, nahoře spěrmíkovač, tak si to. Tak si mohl dát. OK, a ještě než... Můžu legendary často? Jo. Ještě než úplně začneme, tak doufám, že mi do komentářů napíšete nějaký good comment. A tak ten lajčík by se tam taky hodil, že? Jako hodil by se, no, neříkám nic. Tady jsou dva, nice. Nice, sniper mi padne fialová. A ještě na to mám ten good scope. Padla ani jedna snajperka. Hoši, ani jedna snajperka, chápete? Já si tam taky dám svůj scope. Já mám fialovou, nice. Oh, big. Já si sundám to. Jo, tam není žádný. Dobré. Borec. Nedostal. Ode mě nedostal. Zase ne, miss. 116. A nevím kde je. Tady. Nok. Ok, pěkně. Bacha, další. Kde? Na vrchu. A jo, na pečku. Až to jsem 116. mohl. 290. Nice. Hezký, jedeme si to, hezký. Já si pak zajdu ještě rychle do toho, jo? Do toho trezoru, tam si to budu stíhat. Asi, protože na tu zbraň. Na snipu si chci to dát lepší scope a tak. Jo, chápu. Mám jenom zelenou snipu, hoši. Já mám fialovou. Je tady někde Na modrou. je tady nějaká lepší snipa. Jo, dobrý, tam se lekko.
Jo, já jsem To zapomněl, bot. tady se nedá Vždycky, stavět. vždycky, když si toho bota dáš, tak to dá ty prvky. Ten bot je docela OP, takže každý, který prostě bude padat tady tu lokaci, jakože ten... Jo, někdo má Ne, coinu, to tak bacha. bortu. Fancy file, tak vždycky běžte se semka pro toho bota, tak on má fakt jako fast HP. A viděl jsem, jak dobe na nás mířila světluška. OK, tak dávejte si bacha, jo. Já jsem šel do toho trezoru, chlapci. Jo, pohoda. A někdo má coinu, jo, tak bacha. Mají coinu. No, my máme taky coinů. A kdyby Dobrý. někdo s náma chtěl Jdu za natočit váma. videjko, tak můžete nám napsat a my se na tom dohodneme a třeba a i s váma natočíme třeba sklady. Dobrý, abych šel... Matro, kámo, prostě. Co jsi říkal? Prostě proč těžím matro? Nevím. Já taky žiju matro furt. Já... Sila zvyku. Frono. Prostě byla coina, už tady není. Dík. Jdem pušovat legy. Mě to nebaví tady statek úplně tvrdý. Máte- Borec! Já mám 20 jenom. 116. Knock. Nice. Je down. Good. Neměl náboje do snipy, asi ne. No, tady máš nějaký. Jo, dík. Bacha, tam se kropí, tak dám. Jdem, na kopeček. Jestli to teda uvidíme s kopečkou. Jo, uvidíme tam. 116, crack. Knock. Nice. Crack. Tam je banán. 116. Tam je Ne, další. já jsem nechtěl dešnout, já jsem dešel. No. 116, další. Top 5 jeden. Knock mrtvej jeden. Knock, down. Záda, hoši. Tam další. Hoši, 116. záda, vole. Hoši, vole, záda, ty Toho dáš. blbečci, vole. Kam, já jsem úplně levej. Já Já jsem úplně levej. Já jsem to nemohl vůbec myslet, jsem to všechno myslel. Tady je další. Kam, já jsem se do nich ani jednou netrefil s tou snipou zasranou. 23 jeden. Jsou v bílých. Knock. Ty pičo. Nice. Minus. Další, jdem. Push. Je u mě. Minus 30. Ne, vlak. Nice. 20 bomba. No tak healovací, lidi, healovací animáce, oni vám, když budete mít málo míníček a budete je mít v ruce, tak oni vám to jakože pick-upnou a dají vám Ale to, slyšel jsem za náma střílet, Jo, taky, nice, taky. tak. a oni vám to jako pick-upnou a dají vám další, no. Hlava. Kámo, já jsem střelila ty zonoko přímo. A taky ne. Jo, vidím, to je o to. To už bude hráč. Minus 110. Taký kucí. Úplně se to dodžil. A zás. Tam je další. Tvé město sekár, máje. Dostal jsem. Od koho? Od to světlušky. Já nevím odkaď. Z vrchy, ze střechy tamhle. Tam, aha, To je strašná svině. pojď. A jo, tam jsou další. Aha, pojďte rychle dolů. No jak já, když jsem na klej? Tak vem, hoď ho dolů, tak nic. Bacha na tu světlušku, bacha na tom kopci za náma. Za náma. Hej, víš co, Hajnýs? No. David tady vezmu. Tu prdele. Pojď pryč, dělej Hajnýs, pojď pryč. Máte kartu. Máme kartu, v klidu, já jsem tam zašel. V klidu, pojď pryč. Já jsem na stromě. To jsou coiny, ale já si vím, že jsme je nevěděli. Ty volaně kropy. Jaký? Nás kropí oba. Ale To si nevidím nevzal ani ani tu fialovou sniperku, ne? To je jedno, to oni by mě zabili, to je jedno. Běžte mě rebootnout někam. Kam? Že? Tam jde reboot, jo, vidím reboot na minimapě. Doleva. Doleva běž, Šimle. Jo, dáme double reboot a bude to rychlejší. Mhm. Jo.
No, ty jdeš zrovna úplně do prdele. Je tam cápek. No, že bys zahajný sem. A jo, já myslím, že jdeme tady. Ne. A jo. Jdu hajný za tebou, jo. Počkej, nefajti ho Je bez- crack. Dobrý, tak není. Ať ho vyfotí, klidně. No. Hezky. Ještě jeden. Má raketomet. To je jedno. Nevím kde je. Rebootu jo. Jo, Jo, nice, tady budu mít loot. Ten fialový mi něco nechte tam, to fialový. to je snipa. Nebo co to je? Chci. Double reboot. Nice. Potka. To mi nechte, jo, všechno. Plus. Já si jenom potřebuji najít, jo, náboj do snipy jsem si chtěl jenom vzít, jo. Jinak nechávám ti všechno. Tady mám tady taky nějaký loot. Mám pro tebe tu coinu, bro. Jo? Mhm. Tak ty jsi můj, Tady máš coinu. jsi můj člověk. Jo, tady. Díky moc, aspoň. Aspoň, Tam musím, jdem. aspoň si můžeš do toho biga, aniž bys jako to. Jo, jo. Oj, Knock, oni dali mi. knock. Borec je knock. Tady je borec knock, jo? Tak já jsem v prdeli. Jo. Já jsem knock. Yellow. Nice. Oni mě... Oni mi dali snipe. Nemáš metky dál, aspoň. Bacha, Davide! Nemám nic. Dělej, zvedej. No, tak ne. Jsou dva. Ne, je jeden. Bacha. Dobrý, to dáš. Dělej. Bacha záda. Já ten tě mám střelil, jo. No. 51 hlava. Bacha, snipí. Jde do prdele, chill. Yes. Na kopečku tady. Pěkně, poslední borec proti nám. Kam pičo. Já potřebuji kámo medkit, neměl náhodou někdo z nich medkit. Dělej, dávej, ta pizza ti taky dává. Bacha! Dal mi. Tak pojď pušnout. Jdem? Jo, kde je? Tady. On bude furt snipet, protože on nemá ani nic na close. Bacha! Tady je. Jo, je tam. Pojďem za ním, máš nabitý ty? Jo, jdem, teď. Dostal? Nice. Nice. GG Yoshi. Oši, říkal jsem, ukončíme to dneska vinem, je to pravda, ukončili jsme to. Takže nice, jdeme do lobby. Bylo to nadějné. Hoši, tohle je konec videa. Řekl jsem, bude na konci win. Jsem myslel, že to bude teda další. Nebude to tak. Bylo to hnedka první hru, což je OK. Doufám, že se vám video líbilo. Napište nám nějaký hezký, fakt hezký komentář dolů, jestli chcete nějaký názor na nějakou hru, nebo prostě něco, aby jsme vám řekli, OK, napište nám to, já to udělám, nebo to uděláme. Doufám, že mi hodíš odběr, like a u dalšího videa. Čau.